V roce 1993 si všichni přáli smrt Pabla Escobara. Konkurenční kartely Spojených států, kolumbijské úřady, skupina krvežíznivých civilistů, všichni. Byl to však jeden velký problém. Nikdo nevěděl, kde je. Pověstný drogový boss se nějakým způsobem dokázal dokonale skrýt a hodlal tak zůstat, dokud neudělá absurdní chybu. Chyba tak absurdní, že ho stála život a dodnes každého nutí přemýšlet, co si kokainový král myslel v posledních 24 hodinách svého života. V tomto videu se pokusím vykreslit obraz toho, jak podle mého názoru vypadalo posledních 24 hodin života Pabla Escobara na základě svědectví policie, rodiny a vyobrazení v médiích. O 24 hodin dříve. Situace byla velmi, velmi odlišná. Přesně tak. 24 hodin před svou smrtí oslavil král koksu své narozeniny. Ale ne tak, jak to dělal předchozí 16 let jako drogový král, nebo předchozích 43 let svého života jako relativně svobodný člověk. Don Pablo byl relativně volný, protože byl dlouho na útěku. A v letech 1983 až 1991 hrál komplikovanou a většinou násilnou hru na schovávanou, přičemž kolumbijská vláda odolávala všem pokusům o jeho vydání do USA. Escobar zabil tisíce civilistů, nařídil popravu asi 250 policistů z Medellínu, připravil o život dva významné kolumbijské politiky, unesl dceru bývalého prezidenta a v roce 1989 vyhodil do vzduchu civilní letadlo. Escobar, který se mylně domníval, že na palubě letadla je další nespolupracující politik, se vždy řídil zásadou úplatek nebo kulka a kolumbijský stát byl brzy nucen uzavřít s drogovým baronem dohodu. Escobar by nebyl vydán, pokud by souhlasil s tím, že se vzdá a odpiká si trest v Kolumbii. Zároveň mu však bylo povoleno vybudovat si vlastní vězení. Král si tedy postavil La Catedral, sídlo podobné zábavnímu domu, které mělo lázně, sportovní hřiště, noční klub, kasino a zoologickou zahradu. A měl spoustu návštěvníků, většinou žen a při zvláštních příležitostech i významné hosty, jako byla fotbalová legenda Diego Maradona. Escobarův pobyt v La Catedral však měl být přerušen poté, co chladnokrevně popravil dva své nohsledy v prostorách věznice a přímo před nosem kolumbijských úřadů, které ho měli hlídat. To samozřejmě vyvolalo mezinárodní pobouření a kolumbijská vláda samozřejmě požádá o jeho vydání do USA. Escobar však unikl právě včas. Stal se opět uprchlíkem a v průběhu 16 měsíců pendloval mezi nesčetnými haciendami, které vlastnil po celé Kolumbii. Byly to tytéž haciendy, ve kterých bydlela jeho rodina, zatímco on byl ve vězení na míru vyrobené. A teď tu byl ve svých posledních hodinách a slavil narozeniny sám, bez oslavy a bez rodiny. Když už mluvíme o jeho rodině, několik hodin před svou smrtí se s nimi Escobar pokusil spojit. A to je jedna z důležitých částí příběhu, jak se brzy dozvíte. Víte, v té době byla rodina údajně držena vládou jako rukojmí. A to znamená, že jejich telefonní hovory byly monitorovány. Ale jak se sem dostali a proč nebyli s Escobarem? Mělo to co dočinění s nesčetnými nepřáteli, které si Escobar během své slavné drogové kariéry nadělal. Na jedné straně tu byl blok pátrání, ctivá ruka kolumbijské vlády, speciálně vycvičená Spojenými státy, aby drogového krále našla a dopadla. Na straně druhé tu byla pravděpodobně nebezpečnější skupina Los Bebés, skupina mstitelů sponzorovaná konkurenčními kartely, která se pekelně snaží vymazat Escobara, jeho rodinu, společníky a jeho odkaz z povrchu zemského. Ale k tomu se zatím vrátíme za chvíli. A zatím, co se drogový boss skrýval, tito nepřátelé šli po Escobarově rodině a ta byla nucena uprchnout ze země. Escobar už z La Catedral uprchl a kolumbijská vláda nebyla ochotná chránit jeho rodinu, pokud by se nevzdal zákonu. Rodina Escobarových si proto vybrala Německo jako svůj azyl. Německo je však odmítlo. Odmítnutí všechny šokovalo, zejména Escobara. Drogový baron byl v šoku. Několik dní před svými posledními 24 hodinami poslal někoho, pravděpodobně Limona, aby v medellínské rozhlasové stanici pustil nahrávku, na níž evropské zemi klidně vynadal. V jeho hlase byla slyšet bolest.
Německá vláda zapomněla, že Kolumbie a další latinskoamerické země sloužily jako ráj a útočiště pro německé občany, kteří uprchli po druhé světové válce. Zacházeli s nimi laskavě a s úctou. Nikdy s jejich nevinnými rodinnými příslušníky se nejednalo jako se zločinci. S pozdravem Pablo Escobar Gaviria. Jedním z občanů, o níž Escobar mluvil, byl samozřejmě nacistický otec jeho kolegy Carlose, pozdějšího spoluzakladatele medellínského kartelu. Nakonec se Escobarova rodina ocitla opět rukou kolumbijské vlády, která se je nyní rozhodla použít jako návnadu k vykouření nepolapitelného drogového bose. Není divu, že Escobar byl v posledních dnech svého života na zemi tak úzkostlivý. Nad jeho rodinou se vznášela tikající časovaná bomba. Nebyli v bezpečí a jakkoliv se kdokoliv mohl snažit tomuto tématu vyhnout, faktem bylo, že to byla Escobarova vina. A tak se Escobar 2. prosince 1993 probudil u jídla se špagetami, které mu uvařila jeho teta, která ho bezvýhradně milovala. Po jídle Escobar zvedl telefon a vytočil číslo své rodiny. Pátrací blok se rozjel. Zatímco se to dělo, nechvalně proslulý pátrací blok se dozvěděl o jeho telefonátu a začal zjišťovat přesnou polohu El Padrina. Od svého vzniku v roce 1986 je pátrací blok s houbou Escobarovy existence. Zpočátku to bylo přesně naopak. Pátrací blok byl vytvořen jako neúplatná ruka zákona, která měla dostat Dona Pabla, vedl ho plukovník Hugo Martinez a tvořilo ho 200 Kolumbijců, kteří nebyli rodilí Medellínci a neznali se navzájem a neznali ani město. Pro plukovníka Martineze to však byla sebevražedná mise, protože Pablo prvních 15 dní svého velení Medellín prakticky vlastnil. Escobar zabil 30 plukovníků, 200 mužů. A pak se Escobar pokusil plukovníka uplatit, ale ten se uplatit nenechal. Escobar proto vyhrožoval plukovníkově rodině. Plukovník Martinez odpověděl, že vedl rozsáhlou válku proti králi koksu. Martinezově jednotce se v průběhu let podařilo Escobara izolovat rozbitím jeho medellínského drogového kartelu a nepřetržitým elektronickým sledováním krále koksu. Objevily se však zvěsti, že pátrací skupina při této poslední misi nejednala sama. Proslýchalo se, že se na pátrání podílala i skupina Los Pepe. A právě oni byli důvodem, proč Escobar vyhledal bezpečí své rodiny v Německu, kde se konal hon na jeho spolupracovníky. A dovolte mi, abych vám jako první řekl, že jejich metody byly nemilosrdné. Los Bebés byl sponzorován kartelem Cali, bývalým spojencem Escobarova medellínského kartelu. Veřejně nabízeli peněžní odměny za informace o Pablovi a jeho klíčových spolupracovnících a začali vysílat výhrušky proti rodině drogových lordů. Podíleli se na zničení dvou haciend, které patřily Emiliu de Gaviri, Escobarově matce, a na vrcholu tohoto chaosu rozeslali bomby mnoha jeho blízkým spolupracovníkům. Martinezův pátrací blok byl možná s houbou Escobarovy existence, ale smrt mu přinesli Lost Peps. Nyní bylo vše na svém místě. Escobar se skrýval jako uprchlík, který neměl kam utéct, protože veškerý jeho majetek byl zabaven. Jeho rodina byla pod palcem vlády s nepřetržitým dohledem. Escobar uskutečnil usvědčující telefonát zmíněné rodině a pátrací blok a super smrtící skupina odhodlaná zničit Dona Pabla údajně pracovali ruku v ruce a zaměřovali telefonní signál, aby jednou provždy ukončili hrůzovládu tohoto monstra. Byly to poslední minuty nejmocnějšího a nejvlivnějšího drogového bose na světě. Máme Escobara komunikujícího po telefonu se svým synem, máme tu vedoucího pátracího bloku Huga Martineze, který komunikuje s vlastním synem, jenž měl za úkol vypátrat, kde se Escobar nachází. Byl to právě Martinezův syn, kdo Escobara uviděl jako první. Drogový boss, stín svého dřívějšího já, vůbec nepřipomínal tu čistě ostříhanou kníratou postavu, které se všichni za ta léta začali bát. Pátracímu bloku trvalo velmi krátce, než se dostal do sousedství. 14.57, pouhých pár minut po Escobarově telefonátu, dorazili na místo. Ve skutečnosti Escobar stále ještě telefonoval, když si uvědomil, že dům jeho tety je obklíčen. Všichni byli plně ozbrojení. Očekávali silnou střelbu ze strany armády vojáků drogového kartelu. Do domu vtrhl pátrací blok, Escobar je přivítal střelbou a ve snaze uniknout vydal na střechy. A ve snaze zachránit si život zahájil palbu na pátrací blok a kolumbijskou policii. Pátrací blok opětoval palbu na Escobara a ten padl na zem.
Podle oficiální zprávy se k Pablovi dostal nejmenovaný člen pátrací skupiny a právě před 24 hodinami vypálil osudný výstřel, který ho zabil. Slavil 44. narozeniny, ale nyní byl mrtvý. Ale co když vám řeknu, že je možné, že Escobar nebyl zabit a že se skutečně odehrála alternativní verze příběhu? Neberte mi za slovo. Od syna samotného muže, jeho dvou bratrů Roberta Escobara a Fernanda Sancheze, Arellano trval na tom, že zemřel sebevraždou a tvrdil, že místo, kde se smrtelná rána nacházela, je dostatečným důkazem, že si ji způsobil sám. Jeden z nich by řekl, že spáchal sebevraždu. Za celá ta léta, co po něm šli, ho nezabili. Každý den si říkal, že kdyby byl opravdu zahnaný do kouta a neměl úniku, prostřelil by se. Připouštím, že mohli být zaujatí ohledně svého úhlu pohledu, zvlášť když nebyli na místě přestřelky. Ale podívejme se na některé jejich tvrzení a na konci mi řekněte, jestli si nemyslíte to, co já. Nejpřesvědčivějším důkazem je výpověď Sebastiana Mariquina, Escobarova syna. Sebastian byl tím, s kým drogový boss mluvil ve chvíli před svou smrtí. Podle Sebastiana si byl jeho otec dobře vědom toho, že jejich telefonáty jsou odposlouchávány a monitorovány CIA a kolumbijskými úřady. Říká také, že mu otec z minulosti opakovaně říkal, aby se v den, kdy mu volal, vyhýbal telefonu. Sebastian říká, že 7x hovor odmítl kvůli zjevnému nebezpečí, ale jeho otec trval na tom, že s ním bude mluvit. Dalším vodítkem, které Sebastian přináší, je skutečnost, že ho otec v minulosti učil, jak spáchat sebevraždu, kdyby byli někdy chyceni. Řekl synovi, aby se střelil do pravého ucha. A dokážete uhodnout, kde na Escobarově těle byly střelné rány? Na noze, trupu a pravém uchu. Nevím jak vám, ale mně se zdá dost nepravděpodobné, že by si krupobytí kulek, které padalo na Pabla, nějak příhodně našlo cestu do jeho ucha. Kdybyste se zeptali mě, řekl bych, že Escobar pochopil, že se smrt blíží. A taky bych řekl, že je možné, že si strategicky vybral den po svých narozeninách k telefonu, o kterém věděl, že ho připraví o život. Kdybyste se mě zeptali, řekl bych, že je možné, že odporný a nelítostný kokainový král Pablo Escobar obětoval svůj život, aby zachránil svou rodinu. Je možné, že si Don Pablo Emilio Escobar Gavira zvolil smrt stejným způsobem, jakým se rozhodl žít za svých vlastních podmínek. Co si teď myslíte, že se stalo?